Čau, já zdravím vás, já Steve, jsem tu už 5. dílu z BFH, je to se mnou Sagi. Ahoj. Starý dobrý Sagi je tu konečně s nami a jsme tu na BFH. Koupil jsem si super fondy, takže a gulomety, aj fanové, všetko, oh shit. A vítajte konečně u BFH 5, už jsem se na to dost těšil. Tak já to půjdu tam čeknout. Koráče. Nevím, jestli mě někdo nesejme. Je to strašně nezvyk, já jsem teďka dlouho hrál ten Team Fortress 2 a teď ani nevím, jak se co. Cípni. To je takový stejný, ne? Dobrý. Tak nakonec. Panebože, jo, to je jenom 10 v pohodě. Cípni. Ok, já jsem na té střeše. Jo. To je špatné. Nech mě. Já jinak mám sniperku, takže já půjdu asi kempit. Já už tě vidím. Ne, Sagi, pomoc! Já už jdu. Dopr. 18. Dávaj. 18. Já to stranu. Já vám to strihnem, hned jsme tu. Aha, tak asi ne. Tak půjdeme na jiný server, tady budeme furt chcípat. Asi tak strihnem vám to hned, jak budeme na jinom. Chlupaky. Takže jsme tu zpět, jsme na mapke Buccaneer Bay a ideme pokračovat. Ináč Já tady hraju s helikoptérou. Tak, tak ma vyzdvihni. Ináč hrám za klasa tohoto. Gunnera, takže mi to už viacej lepšie pôjde, lebo vtedy som to failil. Takže celkem je přitlačujeme na spawn, jak se dívám. Oh shit! Stojka. Azar! Ne, je tu Mando. Nechal jsem na něho dať granát. Je tu Mando. Oh shit. Bezva. Jo, to se nedá vůbec, tam je strašně rychlá. Já se možná trošku poupravím. Oh shit, ne. Dobrý. To je zmrt. Takže se jdeme sem pro trapku. Kde jsi? No, mě teďka právě odhalili. Což se mi vůbec nelíbí. No, tak mě zabili. Tak počkám. A jakou máš ty vlastně vymoženost, že si můžeš spawnout tu helikoptéru? Taky. To je taková blbost za 5000 fondů. Pokud se nemýlím, jestli se mýlím, tak pardon, ale nějaký, já jsem za tebou. Dívej, nastup. To je mega. To mi tak chýbalo. No. Pěkný oblak. Já vím, koupil jsem si ho za... Ale soldier, cípneš. Jdu. Navigace. Ne. Promiň. Au. Goddammit. Já se vystřelím do vzduchu. Děsu. Oh shit. Tak můžeme si říct divákům, co používáme jakože za klasy a zbraně. Je vlastně, už jsme to hráli, takže už byste měli být v obraze, nejspíš. Ty jsi v tom expert, takže... Shit, já jsem se nepřebil. Vybombardovat prásku, motherfucker letadlo. Tam jsem něco viděl, to bylo letadlo. Ale... škoda, že to nemáme nějaké auta. Auta ne, ale máme helikoptéru. Je, vidíš, tak jo. Tak počkej. Za chvíli se nabije. A chceš ji ovládat? Jo, klidně, ale ty máš pěkně hezkýho toho, ten set. Já děkuju. Já mám kuřecí, lacný, v hlavě. To je dobrý čudík. Nice. No, běž se ovládat. Já to půjdu zkusit sejmout. Ne, oni to... Jo, ne. F1 zkus dát. Aha. A když držíš Včko, tak vlastně letíš.
Aha, nice. Oh shit, někdo mě sejmul. Ne. Pomoc, Agi! Jo, po mně tady jde asi 8 soldierů. No, 8 ne. Zabil Jo, mě nějaký 4. Dead Space. Au. Tady mám se asi nedostanu. To zkusím prostě proběhnout. Nějak se nám nedarí. Ako ste si už mohli všimnúť. Nezva. Ne, tady kdo si je, takže já bych se nemohl. Dělám na 24. Myslíš si, že máš na net profíka? Hihi, ale hovno. Nech mě být. Špatné, že tu nejsou žádné tieto. Nevím. Moja taktika na útok je, keď je niekto naproti, dám si shield a dám si aj toto, protože lepšia síla toho strieľania. No vlastně můžeš mít jenom jednu abilitu, takže jo, já většinou to dávám takhle, že dám štít a potom dám ten Frenzy Fire, protože jo. ten Frenzy Fire máš na 10 sekund a během těch 10 sekund vlastně sníhneš sejmout to. Ten štít těch 30 HPček to ti sejme hodně rychle, takže já to dám tohle. Hej, chceš? Snajpera? Vedľa. Kde? Máš tady helikopteru, víš? Já jdu tempet. Oh shit, ale tam je snajper, tak jako nevím. No a mě teďka marknul. Dáme tady pěkně bombu. Počkajte. Ještě jsem se to nenaučil trošku šoferovat. Bacha, on má tu pancéřovku. Umři. Prdele, nevím to. Jedna bol. Ne. Sorry. Ne, jdeme. Sakra. Aha. Já to říkal. Mě to za to komando celkem baví, to je sranda. Kdyby jsem šel na soldiera, když tak tě léčil. A to asi by se ti to hodilo. Počkej, někdo tam je. Bo nějaké lietadlo. Oh shit, Zagi, please help. Jsem na jejich území a jsem vyskovaný za stromem. Doufám, že utlačíme. Oh shit! Snajperáci hnusný. Mně se nejvíc tady líbí ty emoce, že prostě Jo. můžeš takhle. Ježiši, blázen mě malem přejel. Ináč, môj gunner, ako ste si mohli všimnúť, čete, bola vyholená hlava. Pôvodne som si to chcel dať vyholená hlava, lebo som si dal plešatého chlapka, ale potom to bolo už zabrané, tak som si dal vyholená. Jsem si koupil jakousi snajperku, která má 10 nábojů, dal jsem si do ní workbench, už má 11. A dá se s tím vážně hodně dobře zabíjet. A ještě Tak. ona je taková ledová, takže vlastně když do někoho střelíš, tak ho to zpomalí. Aha. Což je dobré třeba, když ti zdrhá gunner, má jakoby ten speed, tak ty můžeš takhle ten speed mu zrušit. Jdeme. Oh shit. Tak tam asi někdo je, že ano? Tady máš helikoptéru, když tak asi bys chtěl nějakou palebnou sílu. Nevím, jestli to zvládnu. Já rozhodně ne. Oh shit, hodil jsem granát. Já se tady trochu vyhýluju. Soldier. Toho dám, boom. Dobře, hej, ty máš last kill. Ne, nemáš. Mám? Jo, máš last kill. Jaký pán? Vidíš, like boss. Víš, za to komando mi to vážně nejde, já půjdu asi na Soldiera a připojím se za tebou. Ako vždy na našich preddošlých dieloch sme robili 2 hry či 3 hry, sa mi zdá.
Sme tu späť. Ak ste pozerali moje video Survival Games, tak mi to tam tiež vypadlo, lebo nemám kúpený Bandicam. No, to je jedno, takže nuž, Sagi, kde je Sagi? Já teďka se za chvíli připojím. Bavili sme sa pred chvíľou, že koľko sme dávali hier vo videa, tak asi 2. No. Neviem to isto, ale dáme si tentokrát 2. Já mám si vzít AKčko klasické nebo AK-74 32 Tool Rifle. On má vlastně granátomet, takže můžu střílet granátu. Jo, takhle, tak ja nevím. Ale klidně si můžeš dát co chceš, já mám teďka tank. Takže si to idem trošku rozpiliť. Ale si na této hre, kde som... Ne. Oh. Ne? Tak když tak se připoj. No to nemáš. Bám. Počkej, jak jsem na to musel doletat? Jo. Kde jsou? Ale je tam tak trochu plno. Jasne ty čunda! Kap, dobre. O, dobre. O, kde je, nevidím ho. Ne, nechaj ma, opováží ma zabiť. Koľko už som ich zabil. Skáp! Nabíjaj to! Ne! Sagi? Ano. Jsem mrtvej. Jo. Jak si poskakujem v tomto krásnom oblečku slepačím. A je to je pořád plno. Napiš prosím tě někomu, ať se disconnectne. Keď tak jim napíšem, že odpojte se. Oh shit, tu je někdo. Já ho sejmu. Bum. Někdo mi ho už zabil. Bezva, tak mám se teda disconnectnout. Nebo, tak já bych to střídil, našel nějaký jakože server, kde bude volno. Jo, takže hneď sa vám ozveme, že čus. OK, jsme tu späť a toto bude posledná hra, jsme na mape Wicked Wake, ako možno... Ale co? Čo? O, to čo bolo? To jak jsem ti říkal, ten úl, víš co, ten včelí úl, jako to mráčí. Jo, tohle. Haha, to je super. Tak jdeme na letadlo, ne? Nasadej. Juhu. No, to co je? Já mám jetpack. Jej, nice. Počkej, to fakt? Vidíš to červené na zádech? No, to je jedno. Já jsem myslel, že... No pak se podíváš. Sálně si trefím nějaké letadlo tím. Ináč, jak se dává dolů podvozek? Aha, to se dá odmít. Já kdybys potřeboval HPčka, tak mi řekni, já mám lékárničku na max. Ináč, Sagi se skakujeme. Tak já to půjdu zabrat, tu vlajku. Jo, tak když tak jdi, já tě kryju. Jo. Bacha záda. Jo, když tak bacha. Vyholená hlava to zavedla. Já nechci tady ty podělané auta. Jo, to treba zneškodniť. To je taky strana. Ne, počkej, není čo. To je moje vlastní od... Jdeme? No, tady helikopteru nemám. Počkej, jdeme.
To ubíme. Jdeme to obsadit. Sakra, já vůbec nevím řídit. Bacha tank. Oh shit. Volej shit. Nech mě být tu vzorem. Víš co, mám blasting strike, já se zbavím. Jo, takže žiješ, Tahni. ne? Jakože žiješ? A v pohodě, já mám. Nice. Možná by jsem ocenil trošku pomoc. Jo, já už běžím. Já ho sejmu. Tak ne. Sagi, dejte tam 30. Všechno možné, všechny bordel. Jeden je dole. Sejmul mě jak asi 11. Ne, už jsem to mal. To není možné, obsaďte to. Ta 30 ma dostala. To je špatné, Sagi, to je velmi špatné. Sagi, seš tam? Obsadil si to? Počkej, já si dám menší senzivitu myši, protože mě to strašně... Je to strašně taková... Rychle ta myš na mě. V TF-ku to mám jinak, že... A tenhle tvar, to jsem bych ti taky celkem doporučil. To je skvělá zbraň. Jasné. Jinak já mám i účet Royale, tam mám levely 24, 22 a tak. A tam to mám taky. A? No, a do těch Royalů jsem dal vlastně i víc těch fondů. Nice. Počkej, já jsem Jo, se vidíte. A konečně auto. Ty pamatuješ na ten, to mačkej Ečko? Jak jsi zachraňoval z té vody? Jo, ty jsi mi zachránil život. Počkej, já to auto přemístím. Veľakrát si mi zachránil život, no. No to má, mačkej Ečko. Tak nenápadně tam přiblížím. Pojď. Oh shit, záda. Hně. Je vylečím. Vyleč. A někdo to, bacha. Tímhle léčebnu. Sagi, pomoc! Sagi! Zab ho. Ok, už jsem zabil. Je tam sniper! Komando. Toho jistého levelu jak já. Obsadil jsi to? Ano. Už jdeš? Já už jedu. Shit. To byl fight. Tak co teď? Stále jsme to neobsadili, to vážně. Či? Skoro jsem ho sejmul. Bum, teď po něm. Vedla. Bravo. Je. Tady. Nice. Kde seš? Tuto. Za tebou. Oh, díky. Nice. Oh shit, tam má někdo bazuku. Pozor! Ne, pomoc! Vypadně. OK, je to. To je nějaký vrtulník? Shield. Takže já tam vidím. Oh shit, to je nějaký... Tento. Vypadně. Assist kill. Já mám volače. Bezva. Sagi, nevím jak ty, ale já to vidím na výhru. Jo, taky. We have lost control, ne? To není dobré, to není... No, černuli nám jenom kontrola, to je v pohodě. Ale Sagi, já to jdu asi zpátky obsadit, ne? Pomoc! Žiješ? Nechod do Sagiho!
No. Saki, teďka potřebuju help od tebe. Teďka jsem skapal. Jak jsem ho mrátil. Alika mě ulejzdroval k smrti. To se mi nelíbí. A víš co, já si místo toho AKčka, toho Battle Rifle, vezmu asi klasické AKčko, protože tady tohle mi vážně nevyhovuje, to musíš mačkat. Jo, když tak nastup si v autě. Nesnáším ty zbraně, co se musí mačkat. Fakt? No ten samopal vlastně, on jedním klikem vystřelíš 3 rány a dává to celkem slušný damage. Když se ji trefíš, tak jednou ránou 20, takže 60. Celkem jakože silná zbraň, ale když klikneš, tak ti to jakože cuká, jakoby tohle. Jo, tady. Nastupovat. How much we have time? To bylo už jenom 12 lidí, když se jmenuji, to je v pohodě. Kde je? Tam 10. Toho nevidím. No, tak tohle taky ne. Žer. Jaké vojska jsem, jakože my jsme úplně vojska, alebo ty vrtulníky jdou, my tu úplně pálíme. Dej mi je. Zabij to. Po něm! Máš apečka. Díky. Díky. Vyhráli jsme. Bezva. Tak, ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike. Odberajte, komentujte, všetko možné a lúčil sa tu s vami Sagi. Ahoj. A Steve, takže čaute! Sagi, neký skok. Jo. Shifty, či Ctrl. To je super to. Já lítám. Bam! Nicely. Mega. Boom. Problém. Ale půjdeme ho šikanovat. Hodíme ho do moře, pojď. Já chci posunout. Pojď, posuneme ho do moře. Jo, on je AFK, ne? Než jo, pojď. Ne, sakra. Kašli na ně, dobré, tak Zase ti rozbiju letadlo. Yeah.